Seriál Gimpl, který vysílala naše největší komerční televize, ano. A ty jsi tam zpíval song od Marka Ztraceného Ztrácíš. Pro Martu Jandovou u klavíru. Pamatuješ si to, jako by to bylo včera? Pamatuju si ten zážitek. Jaký byl, řekni nám něco. Bylo to stresující, já se tehdy moc nespíval, nebo vůbec jsem nespíval tehdy. A hrozně mi to nešlo, si pamatuju. A Ondra Brzo Bohatý, to měl na starost supervizi nějakou supervizi hudební, ano, a měl jako nahrávat a tak. Tak já si pamatuju, že jsem k němu jel do studia a že ze mě, tak jako je celý takový pozitivní a v klidu, tak ze mě byl fakt na prášky, si pamatuju. Byl fakt zoufalej. Marek Ztracen, samozřejmě teď obrovská meta ikona českého popu, vyprodal třikrát největší arénu u nás. Tebe čeká s Emou podobný kousek ve Fóru Karlín. Skoro Eden. Tak chtěl bys někdy vyprodávat i takovýhle velký stadion? Možná blbá otázka, ale třeba na ní řekneš překvapivou odpověď. Možná jo, protože si nejsem jistý, že bych chtěl tohle. Pro mě i ta O2 arena velká, jako jsem i za těch jsem tam měl koncert s kapitánem.